tomu, že se účastníme projektu Gambrinus kopeme za fotbal, tak jsme měli tuhle možnost, že jsme se umístili v té soutěži na výherním místě, tak jsme měli možnost hrát si fotbalový mač s prvoligovým manšaftem, což je paráda, co se jen tak nikomu nepoštěstí, a jsme za to strašně rádi. Myslím si, že takovéhle setkání mají určitě svůj smysl, a pozitivně i z hlediska sportovního, protože pro nás to byla dobrá příležitost tréninkového utkání a věřím, že i pro domácí to byla záležitost, která pro ně byla určitým motivačním prvkem, a i to prostředí, které tady dneska jsme měli, tak si myslím, že je to všechno, co patří k fotbalu. Tak vzhledem k tomu, že na tomhle výherním místě jsme se umístili už druhý rok po sobě, takže už jsme si to ošahali maličko, loni jsme hráli Mladé Boleslavi, kde jsme dostali teda větší příděl, takže spíš jsme se snažili neblázni na tom hřišti, věděli jsme, že do zbranek obdržíme, ale bylo to lepší jak loni. Už byli jsme zkušenější, už jsme věděli, jak se po tom hřišti máme pohybovat s těma ligovými hráčema, takže si myslím, že to bylo hodně lepší výkon jak loni. Bylo vidět, že se snaží dostat celý méně gólů a přistoupili k tomu určitě velice dobře. A bylo jasný, že ty soupeři z Hradce Králové byl úplně někde jinde, když se to ukázalo. Jsme šli do toho s tím, že víme, že mají kvalitu hodně velkou. Určitě si z toho vezmeme to, že až se budeme koukat na fotbal v televizi, na ligový úrovni nebo na reprezentační úrovni, tak už asi nebudeme tolik kritizovat, protože jsme poznali, že prostě ty fotbalisti jsou někde jinde. Je to paráda, je to zážitek a užívali jsme si to.